Radio Impuls. Tajemství úspěchu. Dobrý podvečer. Školní rok definitivně uzavřeme na vysoké. Mým dnešním hostem je zakladatelka společenství škol a zároveň rektorka Vysoké školy finanční a správní Bohuslava Šenkýřová. Dobrý podvečer. Krásný podvečer, pane Benešovský. Paní rektorko, přesně před rokem jste v tomto pořadu řekla, že se na prázdniny vůbec netěšíte, protože vás čeká spousta práce ve škole. Letos to máte stejně nebo bude nějaké moře? Bohužel musím říct, že to mám pořád stejné. Prostě práce a práce a práce a souvisí to s těmi nejdůležitějšími problémy, které teď řeší de facto všechny vysoké školy. K problémům se dostaneme. Ano. Teď se chci zeptat, kolikrát jste letos ve škole viděla Ester Ledeckou? Je a viděla jsem ji zrovna nedávno a byla u nás na zkouškách, protože teď probíhá zkouškové období, probíhalo. A také tedy u nás udělala velikou besedu a tam se schromáždili dětičky z kouzelných škol, přišla bankovní akademie, kterou Ester vystudovala, přišla tam vysoká škola, úplně bylo narváno a Ester krásně povídala o tom svém vítězství na olympiádě a potom nekonečně podepisovala kartičky, byla moc milá. Dvojnásobná olympijská vítězka, lyžařská snowboardistka Ester Ledecká, to si říkám, že musí být pro školu úplné marketingové požehnání. Dobrá reklama asi, ne? No, já bych řekla, že ano, ale víte, já už jsem od začátku říkala, nemůžeme prostě to hrát jenom o Ester Ledecké. Prostě Ester má spoustu sponzorů, takže tam nějaké limity jsou, ale samozřejmě netajím, že ode mě dostala účelové stipendium, takže je podporovaná a za to teda trochu tu naši školu také by měla nějak propagovat, ale s Ester mám pocit, že to dělá automaticky, že to dělá ze srdce, že to není nic, co bychom si nějak po ní vynucovali. Ona u vás na Vysoké škole finanční a správní studuje marketingovou komunikaci, že? Ano, studuje ve druhém ročníku. Druhá, který má? Ano. Má zkoušky úspěšně složila? Plán, prosím. Zkoušky úspěšně složila? Absolutně, Ester je velmi cílevědomá a svědomitá a prostě usiluje o ty nejlepší známky. A umíte si představit, že byste dvojnásobnou olympijskou vítězku vyhodili od zkoušek? Ano. Umíte, jo? Ano, samozřejmě, když by neuměla, ale zase si neumím představit, že by Ester neuměla, takže tak. No, tatínek Ester nám tady v tom pořadu v tajemství úspěchu říkal, že klíčovou roli v úspěchu Ester sehrálo to, že v dětství nechodila do klasické školy, prošla domácím vzděláváním a měla čas podle Janka Ledeckého rozvíjet svůj sportovní talent. Vy jste založila společenství škol, které se věnuje vzdělávání na všech úrovních, od mateřských až po školu vysokou, je to tak, říkám to správně? Ano, ano, úplně přesně to říkáte. Tak se vás chci zeptat, jestli by se něco mělo z vašeho pohledu změnit v systému třeba základního školství, aby nám tady rozkvětalo víc takových talentů, jako je Ester, protože Janek Ledecký, když to budu parafrázovat, tak říkal, že současná klasická základní škola je jakási hlídárna na děti, kde se promrhá obrovské množství času a ty děti se učí věci, ke kterým často mají odpor a nemůžou potom rozkvést tak, jak by měli a mohli v tom svém talentu. Tak podívejte, sice jsem zakladatelka společenství škol od mateřské až po univerzitu, ale na druhou stranu musím podotknout, že rozhodně nejsem profesionál, abych odpovídala úplně detailní otázky, které se budou týkat třeba základní školy. Ale jednu věc bych chtěla říct. Já se domnívám obecně, že školy opravdu málo vykonávají pro rozvoj talentu, že hodně bohužel podrývají i kreativitu dětí. Tak to si myslím, že je obecný rys. Dokonce já si myslím, že toto musí prolínat všemi stupni až po tu vysokou školu. A dokonce si dovolím tady takovou trošku invektivu. Vysoké školy by také měly být kreativní a tvořivé a podporovat toto u svých studentů. Bohužel zdá se mi, že teď nový vysokoškolský zákon a správní řád a předpisy, které nám předepisují, jak přesně, co máme učit, toto trošku také omezili. Co vám v tomhle tom nejvíc vadí? Jaká buzerace, řekněme to tímto tak, expresivním výrazem? Ježiši, úplně teda nechci tomu říkat buzerace, ale celý ten systém je nějak nastaven a já se domnívám, že je příliš restriktivní, příliš je striktní a nedává těm vysokým školám, aby v podstatě trochu učili to, co oni také považují za důležité, podstatné. Tak asi tak, no. To by bylo opravdu na hodně dlouhé povídání.
Rektorka Vysoké školy finanční a správní Bohuslava Šenkýřová je dnes hostem Tajemství úspěchu na rádiu Impuls. Paní Šenkýřová, ve vysokém školství panuje obrovská konkurence, škol je hodně, dětí málo. Jak si správně vybrat, na co se má uchazeč o vysokoškolské studium dívat, aby si vybral tu správnou a hlavně kvalitní vysokou školu? Tak určitě by se na tu školu také měl jít podívat. Nestačí jenom číst si, co o sobě ty školy říkají. My budeme příští rok slavit významné výročí. Vysoká škola finanční a správní oslaví 20 let od svého vzniku, 10 let od doby, kdy je univerzitou, a bankovní akademie dokonce 25 let. Já bych chtěla říct, že i to, jak dlouho ta škola trvá a jak si vede, je také důležitým, řekla bych, signálem k tomu, jaká ta škola je. Student by měl se na tu školu jít podívat, měl by si prostudovat web a měl by mluvit se zaměstnanci školy. Jestli opravdu se k němu chovají přívětivě, mají o něho zájem, tak to by byl dobrý signál. Co to vůbec znamená začít podnikat ve vysokém školství? To asi nebude něco jako otevřít si stánek s párkem rohlíku, ne? No, to určitě ne. Někdy bohužel jsou takové bludy ve společnosti, že soukromé vysoké školy jsou biznis, kolik odčerpávají ze státního rozpočtu prostředků veřejným vysokým školám. No tady můžu říct, že ani korunu, protože soukromé vysoké školy nedostávají na studenty žádné dotace. Ale dokonce to není ani standardní podnikání, jak jste říkal, jako třeba když si chcete otevřít nějakou prodejnu s něčím, protože tam se rozhodnete, co budete prodávat, co budete nabízet, s kým budete spolupracovat a za kolik to budete nabízet, což prostě na vysoké škole není. No a pro co tedy vy se rozhodujete na tom samotném začátku? Vysoká škola se řídí nejenom zákonem podle právní formy, tedy obchodním zákonem nebo zákonem o obecně prospěšných společnostech, dřív my jsme byli obecně prospěšná společnost, ale také vysokoškolským zákonem. A ten vysokoškolský zákon přesně říká, co musí subjekt splnit, aby vůbec získal státní souhlas a aby získal akreditace teď aktuálně od Národního akreditačního úřadu. Takže je to prostě o určitém i poslání, si myslím. Když někdo chce založit vysokou školu, měl by si rozmyslet, jaký bude orientovat a jaký vlastně plán, strategický plán, dlouhodobý plán pro tu školu připraví. Rektorka Vysoké školy finanční a správní Bohuslava Šenkýřová dnes vysílá s námi. U vás studují i zahraniční studenti, že jo, cizinci? No, my tedy jsme právě tím docela známí a vyhlášeni, že máme velké množství zahraničních studentů. V současné době asi třetina našich studentů jsou ze zahraničí a možná vás to překvapí, ale jsou z 53 zemí světa. Z 53 zemí světa? Řekněte nějakou nejexotičtější zemi z vašeho pohledu. Tak teď je to hodně frekventované, samozřejmě Čína, máme asi 100 čínských studentů, takže Small China Town na Žižkově je plně obsazen čínskými studenty a samozřejmě v tom budeme pokračovat. To znamená, když v Praze potkáme Číňana se skripty zamyšleného a ponořeného do četby, tak s vysokou pravděpodobností je z Vysoké školy finanční a správní. Ano, s velkou pravděpodobností je z naší univerzity a můžu říct, že i pro nás je to docela náročné zajistit, bych řekla, i podmínky ke studiu čínským studentům, ale nechci prostě teď jenom mluvit o čínských studentech. Máme mexické studenty, máme studenty z Ameriky, samozřejmě z Ruska, Kazachstánu, Ukrajiny, Slovenska, no 53 zemí, to je docela půl světa. A když se tak s nimi povídáte, mluví o nějakých kulturních šocích, ať už o těch negativních nebo o těch pozitivních, že prostě něco překvapuje v Česku, třeba svíčková v menze nebo já nevím co. Tak víte co, někdy jsme v šoku i my, protože samozřejmě ty čínští studenti sem přicházejí úplně z jiného prostředí a musí se tady na naše prostředí zvykat. A vlastně v tom my jsme se zavázali, že jim budeme hodně pomáhat. Takže snažíme se je nějak navést na evropskou mentalitu, na evropskou kulturu a náš způsob života. A něco konkrétního, kde byste si vybavila, jestli si dokážete vzpomenout, že někdo říkal, to jsem ještě nikdy neviděl, tady u vás v Praze je to a to. No to je právě to, že oni ty čínští studenti na začátku moc nemluví. Oni mají velké problémy s komunikací a trvá jim docela dlouhou dobu, nežli si právě zvyknou na to, že mohou říkat svoje názory, aha, že se můžou vyjadřovat a že dokonce třeba při vyučování, když řeknou něco špatně, že to není nic osobního,
s tím mají trochu problém. No, jakoby ale jsou sevření vlivem toho prostředí, které je v Číně. Určitě. Nedemokratické, víme, tak než se trošku dostanu do těch demokratických kolejí, tak jim to chvilku trvá, jo? Tak úplně nevím, jestli je to o demokratickým a nedemokratickým, ale je to tedy o nějakém přístupu ve školách, který tam prostě panuje. Je jiný než ano. tady u nás. Kromě těch čínských studentů a jejich jakési, řekněme, stuhlosti, dá se říct na začátku? Takové spíš kolektivizaci. Oni jsou hodně takový kolektivní, na rozdíl třeba od jiných studentů, kteří jsou více individualisté, třeba já nevím, z Ruska nebo z Ukrajiny, tak oni jsou taková parta, oni drží pohromadě. A ta komunikace probíhá v angličtině? Ano, máme studijní programy v angličtině, na které oni přijíždějí studovat a upřímně řečeno, pane Benešovský, Česká republika není jejich metou. Jejich metou jsou Spojené státy americké a naše partnerská City University of Seattle, kam oni po ukončení bakalářského studia na naší univerzitě odjíždějí studovat program MBA. Takže dělají reklamu i za hranicemi, protože tam potom přijdou do školy další a říkají, my jsme studovali na vysoké škole finanční a správní u paní rektorky Bohuslavy Šenkýřové. Budu doufat, že to říkají. Ať se vám daří, moc děkujeme za letošní rozhovor a za rok touto dobou naslyšenou. Děkuji, pane Benešovský.